Dobrý večer, vážení diváci. Ještě jednou dneska, tentokrát z VIP světa. A já dneska začnu výročím. Kdo má dnes narozeniny. Dvě dámy, které jsou krásné a jejich věk už začíná sedmičkou, což není snad nic tajného, neprozradím ho a chtěl bych jim pogratulovat, které to jsou. Jitka Zelenková. Jitka Zelenková má dnes narozeniny. Slavná česká zpěvačka s takovým tím zastřeným chraplákem. Její největší sláva byla v 80. a na začátku 90. let. Proslavila se vedle Karla Gota, ale i svojí, nebo vedle, ano, zpívala sbory a některé duety s Karlem Gotem, ale vystupovala i solově. Osobně ji neznám, ale vždycky byla sympatická dáma. Je na ní zajímavé to, že přesto, že byla vyhlášenou kráskou a takovou tu, ona měla, nebo má takovou tu dráždivou Krásu a měla zástupy nápadníků, nikdy se nevdala. A na tu otázku, proč se nikdy nevdala, vždyť přeci žena jako ona nikdy neměla nouzi od nápadníky, tak říkala, že se jí vždycky líbily chlapy, který nejsou hodný, prostě <laughs> lumpové. A s těma měla vždycky vztah a takový lidi, takový chlapy nejsou vhodný do manželství. Druhá dáma, která slaví dnes narozeniny, je Evelína Štajmarová. Slavná česká herečka pochází z, z, z velké herecké rodiny. Jejím bratrem byl je Kristián Kodet a samozřejmě Jiří Kodet, který ho znáte z Pelíšku a z dalších, z dalších filmů. Evelina Štajmarová je jejich sestra. Její herecká kariéra jako výrazné krásky femme fatale, byla také její krásou předurčena. Vždycky hrála femme fatale, tedy osudové ženy. A také byla osudovou ženou pro několik velmi známých osobností. Jejím prvním manželem byl Ladislav Frey. Po rozchodu, bolestném rozchodu s Ladislavem Frejem, se vdala za umělce, respektive vyhlasného českého textaře Zdeňka Rytíře. Jejím dalším manželem byl Josef Somr. Josef Somr, když se s ní rozvedl, nebo ona ho opustila, víte s kým, s Boleslavem Polívkou, s Bolkem Polívkou, ona říkala, že hrála s, s hercem z Brna, který, když se na ní podíval těma modrýma hlubokýma očima, tak byla ztracena. S Boleslavem Polívkou má dceru Aničku, kterou známe jako herečku, samozřejmě z účastníků zájzdy, nebo dokonce tanečnici ze Stardance. To byly dnešní výročí a my se pojďme podívat na komentáře, respektive komentáře, moje reakce na události showbiznisového světa, které jsem vybral. Tak pojďme na první z nich. No a vy máte velkou potvoru ve svým partnerovi, dneska jste no. tady spolu, nebudete vyslavit už výročí? No právě, že tento, tento rok bude to fantastický pro mě, protože já budu slavit 20 let kariéru, ale 5. Eh, srpen serpen a já budeme mít 30 let spolu. A neuvěřitelný. A říkám manžela aby to pochopili. Osmany Lafita, známý český návrhář, excentrický člověk slaví 30 let se svým manželem, partnerem. Zajímavé je, že on je původem Kubánec Osmany Lafita a jeho manžel je původem Belgičan, ale klape jim to 30 roků. A otázka teď je, co na to reagovat. No tak já jim samozřejmě přeju další společní léta. Na co jsem chtěl reagovat, je to manželství pro všechny. To je teď Téma číslo jedna, parlamentem to zase jako neprošlo a zdá se, že to rozděluje jako společnost, každý na to má názor. Mně to přijde teda trochu jako zástupný téma, jo. Máme vážnější problémy, než je manželství pro všechny. Můj osobní názor je, že bych to bez dalšího schválil. Jo. Já, já si myslím, že sexuální orientace... S tím institutem manželství nemá nic společného. Samozřejmě, že ortodoxní lidé říkají, že manželství je vyhrazeno pouze s různopohlavním párům, protože jeho základním smyslem je narození dětí, a pokud to prostě nejde, No, tak to manželství nemá smysl. Upřímně, já bych se ani jako moc nebránil adopci dětí stejnopohlavními páry, ale to je můj osobní názor. a Využil jsem to video smanila Lafity k tomu, abych ten názor řekl. Jinak já ho znám, není ne nějak zvlášť dobře, ale účinko, no, účinkoval u nás televizi Barandov. Je s ním legrace, akorát nikdy nezastaví pusu, pořád něco povídá, je s ním prostě zábava. Můžeš mi říct jenom, jak se na takovouhle disciplínu dá vlastně připravit? <laughs> no, uh, moc se na to připravit nedá, no jedině doma s přítelem, že? <laughs> jak to bude pro, uh, probíhat, jako na kolik to je vypsaných kol a vlastně, jak se asi pozná vítězka? Ale <laughs> já, co jsem tak pochopila z těch pravidel, tak uh, mají být tři kola a mělo by to být pět ran na jednu půlku vybranou. A nevím, no, buď jedna z nás odstoupí, anebo nějak se to bude jako na body počítat. Zaznělo tady, že budete mít na své plavky a podpadky. Je to pravda, nebo to bylo jenom takový v rámci, v rámci asi atmosféry řečeno? No, tak o plavkách jsem věděla, to pravda je, a o, o podpadkách jsem se dozvěděla až dneska. A víte, víte, o co jde? v tom rozhovoru. Vypadalo, vypadalo to divně, že jo? Tak já vám to vysvětlím. Prosím vás, zde o plácání přes zadek, jo? Ta organizace, která vymyslela to Red Face, nebo to tady chce dělat, to Red Face, to jsou ty facky, jo? jak si dva proti sobě stoupnou, jeden drží se za za nějaký ručník nebo co takhle jako, nastaví tvář a ten druhý mu ji jebne, jo? A když jeden spadne, no tak vyhrál ten druhý, ten, co nespad. Když nespadne ani jeden, to znamená není knokautovaný, tak se to nějak boduje. Oni to tady zakázali, respektive ty organizátoři zjistili, že to není tak jednoduchý, že v České republice existuje nějaký zákon o sportu, že ty pravidla různých sportů musí být jako schválený. Když nejsou schválený, tak by taky teoreticky vzato, tam mohli přiletět policajti, když se tam ty lidi fáckují a obvinit je z nějakého výtržnictví nebo ublížení na zdraví. Takže to vzdali a začali organizovat něco jiného. A to jiného je to, to, to co jste viděli v tom videu. Jo? Prosím vás, dvě holky na sebe vyšpulí jako zadek, teda jedna vyšpulí zadek a ta druhá jí jebne přes ten zadek. Jo. Ta slečna tam říkala, že pět ran přes jednu půlku a buď to někdo vzdá, že to moc bolí, teda z těch holek, anebo se to bude jako nějak bodovat. Pravděpodobně zjistili, že při plácání přes zadek Nehrozí trestní stíhání za ublížení na zdraví, protože si nemůžou ublížit na zdraví. Já bych je chtěl varovat, že můžou. Za to může tu paní bolet, když ji bude plácat přes zadek, protože ona třeba asi ještě neví, jak moc to bolí. Říkala, že to bude trénovat s přítelem. To nevím. A nebo si ten druhý může o ten zadek zlomit ruku, tak si to prosím vás ještě rozmyslete. Můj názor na tyhle ty bezobranové aktivity. Jo? Jo, já říkám bojový umění, MMA nebo i Clash of the Stars, tam nějakým způsobem dva spoj, spolu bojujou, nebo box, nebo judo, nebo zápas, e, to je jedno, jaká kickbox nebo karate tak, dva spolu bojujou a účelem je vyhrát samozřejmě tím druhým, ale můžete se bránit jeho úderům. A to součást toho umění se umět, nebo toho bojového umění se umět bránit. U facek do a přes zadek se bránit naopak nemáte, nesmíte a čeká se, kolik vydržíte. Podle mě je to blbost. Anet, všichni, když vy se vdávala, tak všichni jsme začali okamžitě spekulovat, že to je proto, že jsi podruhý těhotná, takže se tě vlastně jako musel vzít. Tak já myslím, že ty tou postavou dokazuješ už nějakou dobu, že těhotenství není. Těhotenství není. Těhotenství není. Chtěla by si druhýho potomka, nebo jsi takový ten typ, co... Třeba my jedináčci to tak jako nevyžadujeme, ale nevím, jak to máš ty. Svěj Říček je teď ve výborném věku, užívá si to, že jsme jako rodina pohromadě, myslím si, že to není teď ani vhodný, ani nad tím nepřemýšlíme a samozřejmě nechci se rouhat, tak samozřejmě dítě je boží dár a kdyby se tohle stalo a miminko by bylo, tak, tak bude. <laughs> Aneta Vignerová po té aféře kolečka s tou Nesvačilovou a jeho slavný návratu a svatbě s to Vignerovou, začíná být mistrně diplomatické vyjádření. Jo. Na otázku, jestli by chtěla druhý dítě, tak říkala, že ten syn si užívá, že jsou rodina, že ona žádný dítě teď nechce, ale kdyby se to stalo, tak by to bylo. To teda nevypadá jako natšená novomanželka. Že? A pak mě zaujalo ještě v tom rozhovoru v první, jak ta redaktorka řeší jako postavu. To je hrozně jako skéry, jo. jo. bláznivý, jo. První, co Bulváru zajímá, jak jako vypadá, jak vypadá v plavkách, jestli měl velký dekolt nebo neměl deko, dekolt, a jestli je dostatečně hubený. Podle mě takováhle otázka v Americe už by jako byla na vyhazov, jo. Rozumíte? Protože pochválit ženskou, že je hubená, jo, znamená, Urazit ženský, který hubený nejsou a to se nesmí. Naštěstí u nás se to ještě smí, ale holky by to taky nemusely přehánět, čo? Hele, rekvizity, kluci, podívejte, kde jste? Ano, tady jsme. To je dobrý, hele, aplikace Hornbach, to tady zjišťuju, tam furt jezdíte. To je dobrý. A co to umí? Hele, a ono to umí vyhledat nejbližší prodejnu. Taky to umí udělat nákupní seznam. A ukáže ti to, jestli to na té prodejně mají nebo nemají. A taky, kolik to bude stát. Jo. A taky koukám, že to umí e, archivovat účtenky, takže nebude bordel v účtárně. To je dobrý. Hmm, to je dobrý, to by nám pak pomohlo. Hele, a umí to ještě spoustu dalších věcí. To je dobrý. Hornbach. A teď pár fotografií. E, takhle. To jsem já a to je Agáta. Tady vedle na tom, na té zdi jsem taky já, Agáta. A tady vedle na té zdi, tahle ta fotka už vysí rok, jo. Teď to běželo po internetem, protože Agáta dala takový hezký video. Bylo to v pátek, Minulý pátek, přesně rok, kdy Agáta sem přišla do studia, byl to pořád VIP svět speciál, jo, to jsem si tam tehdy bral. Hosty a drbali jsme show business. Myslím, že to bylo tak, že Pavel Novotný byl týden před Agátou a pak přišla jako Agáta. Bylo to v pátek, přesně rok. Nějak vo víkendu jsme si napsali, a myslím, že v neděli nebo pondělí, tuším, že dneska je to první výročí společní večeře. Jsme šli na večeři a takhle to dopadlo. Po tom roce jsme zažili spoustu věcí, držkopádu, zestupu, pádů, tak, jak to prostě v životě bývá. Já se cítím trochu jako, že něco dlužím, jo. Protože dala mi dceru, máme krásnou rozárku, který už bude na konci tohoto týdne, přesně v neděli, dva měsíce. To, toto letí. Tak, už děkuju. teď si zatočím otázku. Zase jsem si vybral, nebo respektive Kristýna, moje kolegyně vybrala z internetu, z Instagramu, Facebooku a tak. Otázky, které jste naposílali. Mám jich pár, tak doufám 22. Dva baví vás sledovat nových... Jak mám jenom teda 23 otázek. No, tak. Baví vás sledovat český showbiznis Olena? To je myslím okra, ukrajinský jméno, Olena. jo, baví mě sledovat český showbiznis, Sam, samozřejmě, že jo. Akorát je takový jako pitomí na českém showbiznisu, že tady není nikdo, kdo by měl nějaký jako mezinárodní přesah. Jo. Možná na Slovensko, ale to je tak úplně všechno. To mi na tom jakoby vadí, proto mám takový E, jako utkvělou představu, že to je jako český rybníček, rozumíte? Kdyby byl nějaký herec, zpěvák, skladatel, e, jako uznávaný v zahraničí, já nevím, v Hollywoodu, nebo aspoň třeba na festivalu Benátkách, když už, to ne, když už, by to nebyly oskaři, tak bych byl radši, aby jsme měli pocit světomosti. Takhle je to prostě takový... E, a já nechci jako urazit, ale přeci jenom je to trochu provinční, ale lidi to baví. Je, je zajímavý jedna věc, jo. E, v tištěných médiích, na internetu i v televizi úplně spolehlivě platí, že vás vůbec nebaví zahraniční celebrity. To mě třeba trochu mrzí, jo? že zahraniční celebrity vůbec nefungují. Jsme zvědaví na české celebrity. A ten trend těch posledních roků je takový, že ještě před třemi, čtyřmi lety jo, vlastně mezi celebritami nebyly ty, Instagramové celebrity, který nejsou zpěváci, herci, skladatelé a tak. Ty celebrity byly buď slavní sportovci, nebo zpěváci, zpěvačky, nebo herci, herečky, který dělali něco jiného, než být jenom celebritou. To, že jsou celebritou, to focení na červeném koberci byl takový doprovodný efekt. Teď to prostě tak není a celá řada youtuberů a instagramových hvězd a tak zaujímají místo těch herců a hereček i v té popularitě. Ale taková je prostě doba, no. Taková je doba. Já proti tomu v zásadě nic nemám. Tak, 15. Oblíbený hitmaker Michal David oznámil, že plánuje více než roční pauzu od koncertování. Máte rád jeho tvorbu? Myslíte, že jeho pauza bude spíš delší či kratší? Hele, já asi nejsem úplně jako fanatický příznivec Michala Davida. Já se přiznám, že tu ty písně 80. let nemám moc rád. Jo? Já na to nerad vzpomínám, nebo nerad vzpomínám, ne, bych byl vyložen jako odpůrce toho socialistické popkultury, ale tedy to bylo tak, že byly takový ty party. Těm vévodil Ladislav Štajdl, protože měl Karla Gota. V podstatě jenom týdle partě bylo možné dovoleno vycestovat na západ, jo? koncertovat v Rakousku, v Německu. Bylo to samozřejmě kvůli Karlu Gotovi a to, bylo, to byla ta komunita okolo Ladislava Štajdla. Oni si ty zpěváky různě přetahovali tyhle, ty, party. Bylo pár lidí, kteří mezi ně nepatřili, třeba Dalibor Janda, jo? ten mezi ně prostě nepatřil. Ale když to byl Štajdl a pak byla ta druhá liga. František Janeček a ty kroky Františka Janečka. Tam začal Michal David. Byl Petr Hanik třeba. Ten objevil Luci Bílou a Vítěslava Vávru a tak. A já tyhle ty party, zejména teda kroky Františka Janečka a Petr Hanik, jako nemám moc rád. Nikdy jsem rád neměl. Michal David ale prokázal neuvěřitelnou schopnost přežití jo, v myslích lidí. Je to vlastně... Já nevím, koliká, ta už třetí generace lidí, který ho Poslouchají, on svoje fanoušky nestrácí. Ti, kteří ho poslouchali v 80. letech, tak ho pořád poslouchají. Na začátku 90. let u Michala Davida to bylo tak, že vlastně poslouchat Michala Davida bylo obdivovat socialismus. On, on, šel prostě dolů. Jeho definitivním návratem byl rok 98, kdy se stal kultem, jo? kultem zlatých hokejistů z Nagána. Jo? Tehdy dokonce účinkoval na tom pódiu na, na, staroměstské náměstí a ty kluci, ty hokejisti, ta zlatá generace hokejistů, přiznali, Že si v šatně pouštěli jeho písničky, a chci žít nonstop, a tak. Michal David je ještě lidsky strašně fajn člověk. Jo? On je takový hrozně energický, uh, přátelský. Já si nemyslím, že by Michal David měl jako nepřátele. On je prostě přátelský, je to takový ten typ člověka, který výjde v do, po dobrým s každým. On je prostě nekonfliktní člověk, což si myslím, že i na v tom pódiu je, je, z něj jako cejtit. On je prostě nekonfliktní člověk, který nemá rád konflikty a snaží se s každým výjít. Je pracovitý hrozně, jo. Jestli Přestávka v koncertování znamená přestávka v tvorbě, to si nemyslím. Já si myslím, že bude psát, že bude psát hudbu. Ty koncerty jsou totiž strašně namahavý, jo. To je, musíte to připravovat, rezervovat, prodávat lístky, připravovat si repertoár, celou řadu produkčních věcí, samozřejmě aparaturu, celý ten štáb lidí, kteří to dělají. To není sranda, jo. Světla, zvuk a tak dále a tak dále. A myslím, že Michal David... Tohle teď nechce podstupovat. A řekl bych, že se chce zavřít ve studiu a tvořit. Takže já bych mu dopřál klid a on nás ještě překvapí, uvidíte. Další téma, který určí tady kolo štěstí nebo neštěstí. <laughs> sedmička, sedmička, jo. Funguje, když celebrity propůjčují reklamně svoji tvář? Hele, takhle. A doba, kdy herci nebo zpěváci nebo celebrity se styděli za to, že účinkují v televizní reklamě je dávno pryč. Jo, to, to, je prostě dávno pryč. Pamatujete si, když Marek Vašut poprvně účinkoval v reklamě na Lidl, jak se mu jako vysmívali a řešilo se, jestli může účinkovat v reklamě, nemůže si je to eticky, nebo to není etický. V 90. letech to patřilo jako k dobrýmu tónu říkat, že v reklamě bych nikdy neúčinkoval. Ale to bylo v době, kdy ty celebrity byly jenom herci, zpěváci, který lidi znali jako z jiných oborů, jo, z televize nebo z divadla, jo. E, Ta doba už je dávno pryč, teď samozřejmě naprostá většina herců by, by vzala v účinkování v nějaký reklamě, akorát ty poptávky už je málo. <laughs> Takže ten, kdo nevzal účinkování v reklamě, no tak teď už se k tomu dostává těžko, než by to nikdy nebylo. Ale existuje Instagram, který je na tom v podstatě jako postavený. Jsou tváře celebrity, které prodávají. To je něco mezi nebem a zemí. Jsou prostě produkty od různých Instagramových celebrit, což můžou být samozřejmě i herci a tak, který od nich lidi vemou a objednávají si. Jo. Proto tam máte takový ty. Kódy, jo, kódy slevový a tak, aby ten prodejce viděl, kde viděl tu reklamu, kde ten člověk, který si objedná něco na e-shopu nebo tak, nebo uplatnil tu slevu v obchodě, odkud to má, jo, aby se to identifikovalo. A je zajímavé, že některý lidi, kteří mají prostě 100 000 sledovatelů, nefungují z tohoto pohledu, protože ty lidi to od nich nevemou. A pak jsou lidi, kteří mají 10 000 sledovatelů a prodávají, jak vzteklí, protože to od nich lidi vemou. Je to prostě svébitná věc, ten Instagram, kdy celá řada lidí si tam udělala prostě tvář, udávají trendy, lidi sledují, jsou zvědaví, co dělají, co jí, jak se oblíkají a podle toho to dělají. Takovým průkopníkem byl Petr Muk, jo. Ne Instagram, počkejte, já to myslím dobrým. Petr Mouk, když dal dohromady kapelu Oceán, ještě za socialismu, jo tak vlastně jako první dokázal to, že návštěvníci koncertu se oblékali jako on, chtěli mu být co nejvíce podobní, jo, ty černé pláště a tak. Byla taková ta doba, kdyby Kdyby, kdyby, tehdy býval Instagram, jo, tak pravděpodobně Petr Muk nesmírně zbohatl, protože by si od něj každý koupil tričko, košili, kabát, boty. Ti návštěvníci oceánu a potom ty kapely Šalom si byly hrozně podobný, protože jejich vzor Petr Muk prostě byl jejich vzor a oni se chtěli co nejvíc podobat jemu účesem, oblečením, botama a tak. A na tomhle principu funguje ten Instagram. Je to celosvětový. Ty Instagramové hvězdy, jo? ty největší ať je to Kim Kardashian a podobně, který mají miliony sledovatelů, si dokážou nebo můžou dovolit účtovat opravdu miliony dolarů v, reklam, v účinkování v reklamě. To je prostě podstatně víc, než kdyby účinkovali v nějakém klipu. Takže tak, tolik to vysvětlení. A ještě jedno téma, poslední, krátí se nám čas, 22, to je moje šťastné číslo, 22. <laughs> Já jsem se narodil 22.2. a dvojky jsou moje šťastné čísla. Tak co to, co to je? Ožení se tentokrát Jaromír Jágr se současnou přítelkyní? To opravdu netuším. Já, já opravdu nevím. Jarda Jágr je pověstný tím, že nemá jako krátký vztahy. Jo? Že sice si z něj lidi jako utahují, že pořád se ještě, neusadil nebo utahují, že se pořád ještě neusadil, jo? to znamená, že se neoženil, ale se svýma přítelkyněma vždycky žije normálním partnerským životem a jeho vztahy jsou docela dlouhý. Proč vlastně, proč to lidi zajímá, že jo, no, protože je to ten náš Zlatý hoch asi poslední velká hokejová hvězda jako mezinárodního významu, kterou jsme tady měli a všichni bychom mu přáli štěstí. Já bych to nechal Koňovi. Já, já si myslím, že Jarda Jager je šťastný po boku svý Dominiky a už bych do toho nevrtal. Nechme je být.